Dobré odpoledne. Já se tady toho panelu účastním hlavně z toho důvodu, že CENIE spolupracovala na střednědobém vyhodnocení předchozí státní politiky životního prostředí, spolupracovala na řadě podkladových studií, které vedly ke stávající státní politice životního prostředí, respektive k její právě představené verzi, již zmiňovanou zprávu o stavu životního prostředí, kterou v letošním roce také budeme modifikovat, krátce řeknu k tomu jak, a je i zodpovědná za vlastně získávání dat, agregaci a přípravu vlastně indikátorů, na základě kterých se státní politika životního prostředí vyhodnocuje. A my jsme se vlastně podíleli na přípravě státní politiky hlavně z mého pohledu byla vlastně příprava toho mezinárodního kontextu a příprava toho foresightového kontextu, to znamená to, o čem kolegyně Pasková hovořila na začátku, vlastně v rámci projektu, který jsme měli spolu s Centrem pro otázky životního prostředí, jsme připravovali vlastně nějaké podkladové materiály o tom, jak se vyvíjejí globální megatrendy a jak vlastně tenhle ten vývoj může do budoucna určit vlastně celkový rámec, ve kterém se to naše životní prostředí bude pohybovat. Abych přiblížil, když vlastně se bavíme o tom, že máme tady nějaký globální megatrend, kterému se tedy říká změna klimatu, tak je to jenom, není to jenom věc, která vlastně působí na nás a my na ní, ale je to vlastně věc, která stavení životního prostředí v celé řadě parametrů a je vhodné, když vlastně ta státní politika s tím pracuje jako s nějakým určitým východiskem pro ty svoje nějaké výchozí paradigma. Globální megatrendy jsou vlastně takové, řekněme, nějaké vývojové proudy, které jsou tady nastaveny z různého úhlu pohledu. My jsme k tomu přistupovali teda z pohledu, který používá Evropská environmentální agentura. A vlastně v těch podkladových materiálech jsme vypracovali nějaká doporučení, nějaké závěry, jak tyhle ty globální megatrendy vlastně do toho materiálu promítnout a z velké míry se nám to podařilo. A druhým elementem, který je z pohledu CENIA, České informační agentury životního prostředí, důležitý je vlastně drobná změna, ale ona není až tak úplně drobná, státního prostředí. Já předpokládám, že většina účastníků, kteří tady jsou, tuhletu zprávu znají, protože u nich předpokládám nějaký zájem o životní prostředí, ale v krátkosti CENIA připravuje každý rok podle zákona 123 o přístupu k informacím o životním prostředí zprávu pro vládu o stavu životního prostředí, která na základě takové plejády indikátorů vyhodnocuje jednotlivé složky životního prostředí, hodnotí víceméně stav životního prostředí. A jak mám možnost chodit vlastně s tou zprávou třeba do výborů parlamentu nebo senátu, respektive horní dolní komory, případně do médií, případně vlastně v rámci diskuzí třeba s kolegy, tak byl velmi často požadavek na to, aby vlastně ta zpráva i reflektovala nějakým způsobem plnění té politiky. My jsme vždycky říkali, no, ona reflektuje, protože pokud vytvoříme paralelu mezi stavem životního prostředí a politikou a přijmeme teda nějakou premisu, že politika životního prostředí ovlivňuje stav životního prostředí, tak tohle to je vlastně odrazem té politiky. Ale samozřejmě politika životního prostředí není jediný element, který ovlivňuje stav životního prostředí. Je to stav životního prostředí je vlastně multifaktorová věc a my nemůžeme velmi často v té zprávě říct konkrétně, že tenhle ten politický krok vedl k tomu a k tomu k této změně indikátorů. Tuhletu strategii v nové zprávě budeme držet i nadále, nicméně tím, že státní politika i vlastně na nějaké naše urgování nebo na, jako výsledek našich interních diskuzí zavádí, řekněme, nějaký
benchmark, to znamená, máme tady stav nějakého indikátoru v konkrétním státní politiky a vlastně máme tady velmi často nebo často nějakou cílovou hodnotu, tak to hodnocení je možné provádět, řekněme, už mnohem lépe zaměřené. Můžeme vlastně říkat, chceme v nové zprávě pracovat s tím, čemu se říká vlastně distance to target nebo gap to target, to znamená, chceme i říkat, při současném trendu vývoje a tak dále dosáhneme cílové hodnoty za tolik a tolik let ještě potřebujeme na to, abychom dosáhli cílové hodnoty, nebo v případě, že cílová hodnota indikátoru není definována, tak budeme schopni v nové zprávě vyhodnocovat dlouhodobý, střednědobý a krátkodobý vývoj daného indikátoru a vlastně chceme trošku státní politice životního prostředí. Tomu i odpovídá vlastně změna struktury té zprávy o stavu životního prostředí, kde chceme teďkon zavést dvě nové sekce. První se bude týkat právě onoho mezinárodního kontextu, kde bychom chtěli vyhodnocovat vlastně vztah k... V tuto chvíli nemáme ještě zadefinovaný ke kterým konkrétně, ale k mezinárodně uznávaným indikátorům, nějakých environmentálně performačních indikátorů, ať už to bude buď to ekologická stopa nebo planetární limity. V zásadě chtěli bychom prostě ukázat, že ta Česká republika není ostrov a je nějakým způsobem navázána na naší planetu a na životní prostředí v něm. A tohle to je ten odraz. A druhá kapitola, která vlastně se vyskytuje zejména v ročence, ale ve zprávě jsme ji nedávali, a to je vlastně vztah české veřejnosti k životnímu prostředí. Protože žijeme v informační době a jak vidíme vlastně to, jak lze ovlivňovat vlastně vztah veřejnosti k různým tématům a vlastně využívat dělící roviny ve společnosti, které jsou definované nějakými sociálně kulturními nebo ekonomickými předpoklady a ukazuje se, že prostě nás rozdělí pomalu už i barva jako šatů, tak vlastně ten vztah k tomu životnímu prostředí je jedna z těch dělících rovin, která se ukazuje jako velmi důležitá, řekněme, v politickém nebo sociopolitickém diskurzu v České republice. A i tohle to je věc, kterou bychom rádi v rámci té zprávy monitorovali. Já asi nebudu dál hovořit, řekněme, spíš takový oblak, cítím kompetentní něco říkat v rámci diskuze panelu a k těm detailním věcem, zejména co se týkají indikátorů, které ve zpráva obsahuje, nebo i jejich vyhodnocování, bych potom dal slovo kolegovi Mertlovi.